Dobrý den, jmenuji se Petr Liška a již 12 let se svým tátou tvoříme firmu Indian 1900 na Pardubice. Láska k této značce spadá už do mého dětství. Když si vzpomínám, jako malý kluk jsem chodil do garáže, kde měl táta se strejdou starého Indiana, kdy strejda se v něm samozřejmě hrabal a já jsem tomu vůbec nerozuměl, ale fascinovalo mě to a díval jsem se na to a chtěl jsem se na všechno sáhnout. Takže pro nás tato značka je opravdu srdeční záležitost. Historie této značky je silná i v rámci Československa, protože v roce 1929 Zdeněk Pol vyhrál první zlatou přilbu tady u nás v Pardubicích na závodišti, kde se dnes běhají koně. Pan Mařík, který byl dílerem a dovážel staré indiány do Evropy, dovezl během těch 10 let mezi válkami a mezi ekonomickou krizí přes 3000 indiánů, které tady prodal. My jsme se k dílerství dostali díky tomu, že jsme v roce 2014 vystavovali naše rodinné klenoty na akci Legendy v Praze a vedle nás byl stánek s novými indiány. My jsme na to koukali jak na zjevení, říkali jsme si, to je nějaká stavba, to tady někdo dělá prostě soukromě, je to nádherný. A tehdy už tam byl Ondra Hrůza, který nám řekl ne, to je opravdu oficiální dovoz z Ameriky a my hledáme partnery, se kterými to tady rozjedeme. Tak to bylo pro nás jednoznačná informace, že určitě u toho chceme být, protože srdíčko jsme měli úplně až v krku a říkali jsme si, tohle je prostě to, proč jako žijeme a chceme to dělat. No a o 12 let později už máme stovky a stovky zákazníků, s mnohými tvoříme náš klub, jezdíme na výlety a musím říct, že jsem hrdý na to, co jsme se všemi dokázali. Rozhodně to nebyla práce jenom mě a táty, samozřejmě pomáhalo nám spousta našich kamarádů i celá naše rodina a já jsem šťastný, kam se to posunulo. Co se týče značky, tak letos slavíme 125 let. To už je velké výročí, které hodláme oslavit na naší tradiční garáž party, která se pořádá v květnu. Budeme moc rádi, když přijedete a oslavíte toto výročí s námi. A závěrem, pokud máte rádi rodinnou atmosféru a osobní přístup, přijďte k nám, rádi vás přivítám.